prvé pocity sú úžasné a je to úžasný a veľký klub, je cítiť tú históriu a tú veľkosť toho klubu, čiže pre mňa je to sen. Rád podporujem útok a som taký ofenzívnejší, ale viem, že čo je najdôležitejšie a na čo som prišiel, tak pomôcť defenzíve a myslím, že to sú moje silné stránky, ktoré sa budem snažiť odozdať mužstvu a že sa nikdy nezdávam a tvrdo pracujem na sebe. Karlsson, ktorý rozehráva od druhého praporku a je zrovnáno na 1-1 a je to David Hansko, který při svém ligovém debutu za Spartu dává gól. Připraven Hansko, ale už to trefil naprosto do góla. Hansko se trefuje krásnou hlavičkou. Předskočil Matouška, pak vládl sprint 45 metrů, podíval se, narýsoval to naprosto dokonale. Počkal si na pohyb gólmana a potom se mu povedlo trefit. Naprosto precizně umístěný kop Davida Hanska. No, to tam padlo milimetrově. Samozřejmě mojím jedním z těch největších cílů je hrát v evropských top 5 těch ligách a v nějakém super mužstvě, kde budem tak šťastný, jako jsem tu a věřím, že keď budem mít těch 33 rokov, tak bude možnost se naspäť vrátit do Sparty a možno to tu ukončit, alebo teda určitě se vrátit sem, lebo jako jsem už spomínal, prostě to tu milujem a celkovo Praha a Sparta mi velmi prihlásila k srdcu.